Jenomže my jsme zase vychováni přece obráceně. My pořád soutěžíme. I v té škole. Děti, kdo bude první? Kdo bude první? Kdo bude první? Volá učitelka na děti, které dávno vědí, kdo bude první. Hlavně vědí, kdo nebude první. To se v té třídě rychle ví. A pro tyhle to není motivace. Je to ponižující situace. Pro ty pomalejší. Kteří jsou třeba stejně chytří, jenomže my jsme si spletli chytrost a rychlost. My to považujeme za nějaký ekvivalent. Proto dáváme časový limit na všechno. Aby to bylo rychle. Pak dítě ukáže, že je chytré. Tady máte 8 příkladů, máte na to 12 minut. A i to dítě, které by to jinak v klidu vypočítalo, najednou pod tím tlakem toho limitu 8 a 8 je 18. A je to. A když se zeptáte, proč jim dáváte časový limit? Na co? Ať se naučí pracovat ve stresu. No jo, ale oni se to naučí. Pak to umí. A neumí se to odnaučit. Opravdu si to osvojíme a pracujeme ve stresu. První půlku života se naučíme nesmysly a druhou se to odnaučujeme.